Sídlo. Dnes vás jsme seznámit s jedním z nejrychleji se rozvíjejícím bojovým uměním na světě. Toto bojové umění se nazývá capoeira. Kořeny capoeiry sahají až do Brazílie, kde afričtí otroci pracovali v přístavu. Jednoho dne se skupina 40 otroků z přístavu zbouřila, pozabíjala své pány, podpálila domy a utekli. Utekli do hor, kde založili místo zvané Palmáre. Tam se začalo capoeira vyvíjet. Capoeira jako bojové umění je známé od roku 1770. 1770. Avšak zanedlouho potom byla capoeira zakázaná a roku 1808 brazilské úřady založily královskou policii, která capoeiristy tvrdě pronásledovala. Až v roce 1927 Mestre Bimba založil první oficiální akademii, kde se vyučovala capoeira. Roku 1972 brazilské úřady povýšily toto bojové umění na národní sport. Hudba a zpěv jsou dva neodmyslitelné aspekty, které k tomu patří. Souboj dvou capoeiristů se dá definovat jako předstíraný boj. To je vše, že vám ukážu ukázku, jak by to asi tak mělo vypadat. Je to velice brutální. Ne?